Lopotka!
Branka. Hraj. Ještě pojďme. Jo, ty si nerozčilil se. Jdeš s ním? Teď zastavuješ, jdeš s ním, když ti může nahrát. Matěj, běž! Tak a běž! Matěj, běž! Běž, Matěj! Tak. Za tebou. Hezký! Běž, Matěj! Dobrý! A běž! Jedem, Lopotka! No hraj! A znova! Běž, Dimi! Hraj! Nenech se odstrčit, tak? Za tebou jedu mi! Hoď to tam! Hoď mi!